Home office a distanční výuka. Doufám, že už to brzo skončí, ale zatím to tady pořád máme. Pokaždé, když se připojím k nějakému Zoom kolu, tak vidím, jak ty ostatní lidé jsou ve tmách. V podstatě ráno sedí ve svých pracovnách nebo nevím kde, prostě někde doma. A jako je tohle je univerzální, někde z Google jsme to našli, aby jsme nikoho nemohli označovat. Ale všimněte si, jak třeba tento pán sedí ve žlutém světle. Je to u něj doma v kuchyni a svítí nějakým žlutým světlem, zřejmě nějakou bodovkou nebo prostě nějakým stropním světlem, a on sedí celý den nebo po, po dobu minimálně toho mítingu, sedí pod tímhle světlem. Kdyby si rostlák žalozy, tak by to bylo lepší. Třeba tady ten, aspoň je na něj vidět, tak na něj aspoň dopadá světlo, světlo zvenku, ale třeba, třeba tento má světlo zvenku, ale vlastně do očí mu to nesvítí. My jsme byli vždycky připraveni na to, aby nám světlo přicházelo z vrchu, z oblohy a najednou sedíme v interiérech a máme, máme takovéhle světlo, které je slabé. Když je bílé, tak dobře, ale musí svítit nepřímo do stropu, když je žluté, je to, je to špatně. A další příklad, podívejte se tady na tohohle pána ten má svítidlo ze stropu, takhle to má většina, 90% populace svítí, že má na stropě svítidlo, které je všesměrové a vlastně vytváří to světlo z vrchu, ale my sedíme u zdi, to znamená, že nám to do očí nepřichází. Ono je to vidět i tady, že taky má nějaké světlo za sebou, ale vlastně, protože sedíme proti zdi, tak to, tak to není vidět a tady je to to samé. Tady ta dáma vlastně sedí a jestli tam bude hodinu, tak moc do očí krom monitoru nedostane. Takže musíme si uvědomit, že potřebujeme světlo, které svítí nepřímo z vrchu. A ještě jsem našel jednu fotku, je to, je to když jsme měli zoom call s Filipem, tak sedíme tady a vidíte, jak je k nám krásně vidět do obličeje, protože tady máme světlo, to je tady u nás práci, a máme tady rozsvíceno nepřímo do stropu, ale já to mám, já to mám stejně i doma. Takže jenom si musíme uvědomit, že stropní světla v domácnostech jsou fajn na relaxaci a odpočinek, ale už ne na práci. A protože se 21. století, 20. léta, jsme se do nich vložili s distanční výukou a home office, tak musíme změnit to světlo. Takže musíme si naučit svítit světlem nepřímo do stropu, aby jsme byli jako kdyby jsme byli venku. Teď se podíváme, jak se dá svítit s lineárníma svítidlama v interiérech, protože každý má nějakou skříň, na kterou se dá položit lineární lišta, ale ta lineární lišta musí být silná, aspoň 41 W na metr letkového pásku, nebo pásku, to je, to je jedno, jestli jsou to desky nebo, nebo pásky, ale musí to mít alespoň 40 W na metr, aby to mělo smysl, ale Světlo musí být bílé s vyrovnaným spektrem s vysokým CRI, alespoň 95 nebo více. CRI je Color Rendering Index. 100 je slunce, 95 je minimum, my máme 98, to znamená index chyby je 2. A když se podíváme tady k nám domů, tak já jsem vyfotil všechny čtyři prostory, kde dneska pracujeme. Manželka, já a dvě dcery. Mám ještě syna, ale ten už s náma nebydlí. Takže Tohle je moje pracoviště. Ráno vstanu, sednu si k jídelnímu stolu a nahoře, tady na horních kuchyňských skříňkách, je lineární světlo, které svítí nepřímo do stropu. Já tam vyřídím poštu a jdu ráno do práce od deseti. Moje manželka sedí tady na, na pracovním místě, kde má stroj na šití roušek a má tady nepřímé světlo, které jsme tam přišroubovali, on tam původně bylo jiné svítidlo od Ingo Maurera, nádherné, ale to nesvítilo dobře, protože mělo halogenovou žárovku. Takže jsme tam dali 150 cm x 2, to znamená 41 x 2 je 82 W a vysvítí to tu místnost, že na stole je víc než 1000 luxů, tam to vypadá jako ve dne, v noci se to nedá rozsvítit, ale přes den je to úplně skvělé. Takže pracovní místo skvělé uspořádané a to je moje starší dcera, která má nádherný lustr od Ingo Maurer. a do toho jsme dali pět vyté žárovek. Ale ona, když si všimnete tady, tak když se učí, tady má zoom call a tady něco do, do školy dělá, tak dvě lampy, která jednoho byla syna, který se učil tady, tak ona si otočí obě dvě k sobě, ale jednu svítí nepřímo do stropu, protože ten kout by byl stejně tmavý, jako tady nahoře to nadpraží nad tím oknem. Takže ona si tímto rozsvítí ten kout, aby se nekoukala do tmy. Ale k tomu si ještě svítí tím přímým světlem, protože ten lustr, ten by to nestih. Ten nestačí, ten, i když má v sobě 5x7 W, tak stejně neosvítí tu místnost. Druhá, mladší dcera, ta už je na tom lépe, protože po zkušenosti z obýváku jsme použili taky lineární nástěnné svítidlo, Ono se to dá položit i třeba na skříň, na vysokou skříň se to dá položit nebo na knihovnu. Ale my jsme tam neměli vývod, takže tady ta červená šňůra jde normálně do zásuvky, předělali jsme to na dva šroubky. Jsme v nájmu, není to náš byt, navrtali jsme tam ty dvě díry a prostě pověsili. Takže když ty lidi říkají, ale my jsme v nájmu, my do toho nemůžeme investovat. Ale to je investice do vlastního zdraví, to není investice do toho, že byste tam tomu majiteli měli nechat. Vy si to vezmete sebou ale je třeba svítit tak, aby to svítilo nepřímo do stropu jako nebe. A když si všimnete, tak ta mladší dcera má taky lampu zvité, ale nemá ji rozsvícenou, protože jí to stačí. Tady stačí to světlo, aby měla tisíc luxů a nepotřebuje svítit lampou. Když to ta starší, i když je pět vité, tak to nevysvítí ten prostor stejně, takže ona musí svítit dvěmi vité ještě ve stolních lampách. Takže je důležité, když je distanční výuka nebo home office, tak aby jste svítili bílým jasným světlem po celou dobu práce nebo výuky, protože kognitivní výkon se zapne, když je vyrovnané spektrum a když jsou tam nejenom modré spektrální složky, ale především azurové. Pokud máte však designová svítidla, která milujete a nechcete se jich zbavit a chcete vyměnit jenom pořádné zdroje, tak třeba Tohle je od Ingo Maurer Floatation. V průměru 1 metr stojí asi 45 000 korun. Tak do toho se vyplatí dát 5 x 2000, 10 000 dovité. Ale ve chvíli, když je tam jenom jedna objímka, tak se to v podstatě použít nedá. Můžete ho tam nechat vyset jako sochu, ale už ho nepoužívat a to světlo položit na horní skříně, třeba šatní skříně.